Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, s novou sérií, doufejme, která se jmenuje Kingdom. Kingdom je indie hra, která vyšla před pár dny, týdny možná, na Steamu. Je to náhodně generovaná hra, respektive mapy jsou náhodně generované, je to roguelike hra. A spočívá v tom, že jste králem, nebo v našem případě teďka královnou, který musí vybudovat své nové království. Jak vidíte, jak je to takové 2D, 2,5D, taková téměř až plošinovka, ale ne úplně. A vy takhle sbíráte zlaťáky a můžete si za ně kupovat jednak budovy, a jednak tady najímat lidi. Zde pak máte takové obchody, kde si můžete zakoupit, buď to v tomto případě luk, a z člověka tady z toho vidláka se stane lučišník, případně si můžete koupit tady kladivo a z dalšího vidláka, který není ještě přiřazen k ničemu, se stane stavitel, stavař, inženýr. Tak. Zde postavíme ještě zeď. Stavař staví, lučišník lučišníkuje. Střílí, co se dá. Střílí tady králíky, střílí srnky, střílí hlavně protivníky, protože nám se tady střídá denní a noční cyklus. A denní a noční cyklus, jak už známe, a nám umožňuje několik věcí. Jednak ve dne se rozvíjet a stavit a různě se vylepšovat, zlepšovat a tak dále. No a jednak poté v noci, hele, tady nasbírali nějaký zlaťáky, v noci poté přichází ta temnota, to zlo, které se nás snaží zničit. A tomu samozřejmě musíme nějakým způsobem odolat. Musíme se ubránit. A hele, všichni tady vezmeme, tam jsou dva vidláci, takže z tohle směru ten první si vezme ten luk. Oni si berou automaticky. A tomuhle dáme, tomu bych dal kladivo, jenže já mám jenom jeden zlaťák. A to stojí 3 zlaťáky, takže to mám smolíka. Tady nám dá druhý zlaťák, takže máme celkem už 2. Musíme najít. Tady můžete pak různě chodit doprava doleva. A zde se nacházejí tyhle kempy. Zkusíme tady nahnat srnku. Nemůžete nahnat v podstatě. K tomu vašemu, k té vaší osadě, k tomu. Ne. Srnko. A se nenechá. Občas to jde, občas to nejde. Ale už máme tady 3. 6 mincí dokonce. A vy můžete postupně, jak se rozšiřujete, tak se samozřejmě vám otevírají nové a nové možnosti. Můžete různě i upgradeovat. Ale z jednoho stavaře si asi nechám. Teď je noc, tak si dáme druhého lučišníka. A pak tam půjdeme najmout další naše nové vidláky. Teď v noci ono se toho moc dělat nedá. Nebo respektive asi dá. Můžete, myslím, že stavět dál. Kde ono? Další mince, super, hele. My si tady rovnou pořídíme kladivo. A už na nás útočej. Hej, to jsou takový bytosti, které k nám chodí z portálů. Vždycky na každé straně nějaký portál. A oni vám kradou. Oni nezabíjejí ty vidláky. Oni je, teda někteří. Pak takový ty fakt, když přežijete několik dní, tak máme druhý den. Když přežijete několik dní, tak to uvidíme možná, jestli se toho dočkáme. Ale tyhle si obyčejný spíše
jenom tak nějak, řekněme, je zbavujou. Hele, počkej, tady je obchodník. Obchodník je dobrý. Ale já nebudu mít 4 mince. Já mám jenom 2. Tak obchodníka necháme obchodníkem, zaplatíme si ještě vidláka. Potřebujeme co nejvíc lidí do začátku. No víte, tady třeba je tamhle pahorek, tak jak zrovna prochází, a tam bychom mohli vybudovat zeď, jo? Ale ještě jsme se tam, ještě tam nejde vybudovat, protože jsme se ještě tak daleko nedostali. Tyhle stromy taky půjdou pokácet časem. Taky jsme se ale k ním nedostali. Teď myslím, že půjde tenhle ten pokácet. A to nám umožní se rozšířit. Tady můžeme postavit další zeď, tady můžeme postavit takovou jako věž hlídací, tam si zaleze ten jeden lukostřelec a bude tam hlídat. Ale my si dáme ještě jeden luk. Hoši. Tak, každý den se nám tady objeví truhla s nějakýma zlaťákama a dostaneme taky věci, ale 2 kladiva už mám, sakra. Dostaneme taky nějaký věci od, ty nemáš žádný zlaťáky, no proto. Nějaký zlaťáky tady od těch lučišníků, od těch jakoby lovců. Tady pokácíme tyhle ty 2 stromy. Protože ze začátku lov je samozřejmě váš největší příjem peněz, ale v dalším kole můžete tady postavit tuhle tu farmu. A tam budete moc postavit farmáře. A ten vám bude těžit, ten vám tam bude farmařit. A z toho budete získávat v podstatě jako nejvíc peněz. Ty samozřejmě tahle hra má určitý jako takový to optimální hraní, jo, že musíte začít s jedním stavařem, s 2 lučišníkama, nebo s 2 stavařem a 1 lučišníkem, nebo musíte začít s tímhle a s tamtím. To je sice fajn, protože člověk se pak dostane úplně nejdál, ale když to pak jako zjistí, jak to je a jak to má být, jako v rámci toho, že toho hraní, jakože si musím postavit tohle a tohle, abych měl, tady máme farmu už konečně, abych měl tu největší šanci, jak se dostat tam a tam, tak to mi přijde takový, já nevím. Ta hra pak ztrácí pro mě strašně kouzlo. Když to takhle uděláme. Můžeme zlepšit tady náš tábor v lajku. Postavíme si další luk. Kdybychom si tady postavili zase ještě opevnění jedno. Nebo to přesuneme. Ale přesuneme to tady. Ono se ale už chýlí, vlastně už zase se stmívá. Ale tady si najmeme ještě jednoho toho. Tak. Rychle. A půjdeme zase zpátky do toho. Půjdeme zase zpátky do tábora, protože oni zase výjdou. Oni zase na nás začnou útočit. A doufám, že se vrátí. Protože ten útok, k tomu jsme se nevrátili. Oni nezabijou ty naše vidláky, ty naše lukostřelce nebo ty naše inženýry. Oni v podstatě jakoby zbavějí ty jejich role. To znamená, já přijdu, když mi tady zautočí na toho mýho lučišníka, tak já přijdu o 2 zlaťáky tím, nebo on přestane být lučišníkem, takže já přijdu o 2 zlaťáky díky tomu. A zapte ho, než mi zničí opevnění. No hurá. Takže já přijdu o 2 zlaťáky tím, že přestane být lučišníkem a on taky přestane být mým farmá, nebo mým prostě poddaným, mým vidlákem, že jo. Jak tomu říkám. A to je další zlaťák, takže 3 zlaťáky v případě lučišníka, 4 zlaťáky v případě toho inženýra. A to je docela dost jako peněz, takhle ze začátku. A v noci, tak jak jste si mohli všimnout, tak oni nelovějí, hoši. Takže možná ještě jedno kladivo a dáme si ještě další luk. Můžeme se zase upgradenout. Tak se asi upgradeneme, hele. Co? Já myslím, že jo. Máme peněz dost. Výborně. Ono by se nám taky měla rozšířit možnost postavit ty farmáře. Což se nám udělalo tady. Tak. Takže z jednoho vidláka bude farmář. Nemusím najít nějakého vidláka, ze kterého udělám farmáře. Tady máme 2. Nebo jednoho. Jeden. Tady je. Tam byl ještě jeden kemp, myslím, že dál. Ještě jeden kemp tady byl. Jo, tady je kemp, super. Tady máš, ty taky pojď se mnou. Tady možná, když půjdeme dostatečně... truhla, výborně. Výborně, to je zlatá. Haha, a tady vezmeme si tohle z toho
obchodníka, on k nám zajede a on vám vždycky něco dá. Buď to vám dá 4 kladiva, 4 luky, nebo 4 ježišmarja, co to tam je pro ty farmáře. Kosy. A tady tenhle budova, tenhle chrám, který zaplatíme, nemáme peníze, sakra, tak můžeme upgradeovat. A shit, to je portál. To je portál, prosím, a z toho oni chodějí, z toho na nás útočejí. A já tohle co potřebuji upgradeovat, protože teď je to takový dřevěný a ono se to stane kamenný. A jakmile se to stane kamenný, tak já budu moct stavit kamenný stavby. Měli bychom se už vrátit, protože se docela opozdilo. Snad to tady ty hoši stihnou. Se mi unavil kůň. Takže budeme se chvilku si dáchnout, chlapec. Ale další ten. Zaplatíme mu. Tady budou mít pro mě nějaký peníze. Ještě nechce. Taky máte další peníze. Šup. Máš další peníze? Ty nemáš peníze? Ty jsi nic neulovil? To je hrozný. Jenom jeden. Ty katastrofa, ale hoši. Třeba lučišníky. Ten zvědavej, co přiveze... Nic. 4 stavaři bohatě stačí, si myslím. Doufám, že nepřiveze kladiva, to je hrozný. To je trošku takový... taký nešikovný, jo? V rámci těch... teda ten obchodník. Ale ono se smívá, sakra. Ten obchodník, protože on vám může přivízt cokoliv. A může vám přivízt hlavně i to, co nepotřebujete. To znamená, doufám, že přiveze 4 luky. Ale jak to tak vypadá, tak asi ne. 4 kladiva. Jo? A to je problém, protože když mi půjdou vidláci jenom tady zleva, tak oni půjdou přes ty kladiva. A budou brát jenom kladiva. To oni nepůjde, jako když tady bude kladivo, tak on ho vždycky vezme, když půjde kolem toho. 4 kladiva, super. Takže já musím rekrutovat jenom zprava. Zleva rekrutovat nikoho nemůžu teďka. Protože těch inženýrů už máme habakuk a hlavně si potřebuji postavit něco tady, aby i když je budu rekrutovat zprava, tak aby chodili přes, aby brali ty luky. To je právě jaký trošku nešikovný, no. Že člověk nemůže úplně tak nějak jako extra ovládat. Tady jsme si postavili teda konečně tu věž, což bylo možná zbytečný, protože se tady rozšíříme brzo semhle. Když tady pokácím tenhle strop, tak mám takový pocit, že zmizí ten kemp, což je trošku škoda. Ale co se dá dělat? Je tam ještě jeden, takže ten musíme teďka vyrekrutovat. Hele, hoši, počkej, ty, jak to, že nejseš? No oni, to jsou ti dva, kteří došli. A oni podle mě ztrácejí zájem, jakoby. Oni podle mě ztrácejí zájem. Po chvilce. Ještě tady musím rychle udělat druhý luk, protože potřebuji lučišníky. Oni ztrácejí podle mě zájem, protože oni došli a už se s ní stali zase v obyčejní. Hele, a dalšího lučišníka? Ne. Pojď sem. Ne, lučišníka. Potřebujeme lučišníky. Tak. Já myslel, že postavím dalšího farmáře, ale... Farmáře teďka kašleme. Lučišníků máme teďka docela dost, to je fajn. Co ty, máš něco? Jeden. Je hrozný uši, vy se teda moc nepředřete asi. Tady bychom mohli pokácet nějaký stromy, ať se ti stavaři... Tak to je stromu, to je hrozný. No a oni loví. Výborně. Z těch srnek padá více mincí. 3-4 mince, myslím, že. Viděl jsem 2 i. Co pak bude tady? Hele, tady jsou další ti, tady je další farma. A jednoho vezmeme. Jeden stavitel se třeba hodí. Teda farma, další kemp. Tady jsou, tohle jsou ty. Tohle to jsou svatyně takový chrámy. A tam můžete si zaplatit a vy dostanete bonus nějaký. Tady by měl být další portál, jasně. Vy dostanete bonus jakýsi. A to je zajímavé, že tady jenom jedna.
A co to je zač? To jsou lučišníci, myslím, že dostaneme bonus na lučišníky. A to bude dobrý, protože 10. den, mám takový pocit, je krvavý měsíc. A krvavý měsíc znamená velkou vlnu nepřátel. A to bude chtít podpořit naše lukostřelce, takže asi obětujeme pár mincí tady ve svatyni. Ale zkusíme nalákat ještě srnku. Bo hele, ne, on je unavený, ach jo. Ještě srnky, přede mnou hezky. Tam by měl být lučišník. Ne, jít dopředu. Zapí. Ach jo. Dělej, zapí. Tak. Zaptej. Co to? No. Wow. To je zlaťáku, vidíte to? Upgradeujeme rychle tady zeď. Tady jsou stavaři ještě. Ty bláho, vidíte, kolik toho je těch zlaťáků. Ale ty čtyři, co vypadly z těch stavařů, tak to jsou za ty stromy, protože vy tam zaplatíte. Vy tam zaplatíte ty peníze, ale oni se vám vrátí. Oni jakmile ten strom pokásej, tak zase vypadnou ty peníze. A je dobrý, že to seberou, že prostě člověk nemusí furt lítat sem a tam. Nemusíme upravit zdi. Možná je blbý to stavit takhle večer, protože oni přesto budou moci jít. Ale naši tři lukostřelci by to tady měli zvládnout. Výborně. Ona jim stačí totiž jedna rána. No, oni až potom s přibývajícím počtem dnů se budou zlepšovat ty protivníci. Budou lepší a lepší, takže budete muset třeba sejmout na dvě, na tři rány a tak dále. Je trošku takový jako nešikovný to ovládání těch jednotek, respektive tady žádný ovládání jednotek není, protože celou tu hru ovládáte třema klávesama. Šipka doleva, doprava a šipkou dolů pouštíte mince. To je všechno. Nic jiného v tom není v té hře. Žádný jiný ovládání. Došel tam ten vidlák z toho kempu, z toho leva, z té levý strany. Hoši, nechte si to, já mám docela už plno. No, došel, ale zase ztratil zájem. Tady postavíme takhle asi tu věž strážní. A tady postavíme, tady to pokácíme. Jo, já to musím pokácet, až pak budu moc postavit tamhle věž a strážní. Tu věž a zeď. Jo, to si vezmu už. Budeme upgradeovat do té svatyně. Musíme upgradeovat do té svatyně. Tady si postavíme nějaký luky. Ještě kosu dáme asi. A tady postavíme farmu, si myslím. Tak. No, ten kemp zmizel už. Jak jsem říkal, tady si najmeme dva. Jeden bude farmář, jeden bude lučišník. Přesně v tomhle pořadí. Tady by možná mohl být ještě nějaký obchodník. Ne, tady další kemp, tak to je dobrý. My je předhodníme, tyhle ty dva. A je tady obchodník, tak zkusíme ještě obchodníka. Riskneme to. Snad tam. No, jako, dobrý by byly luky. Takže tady v podstatě to je takový upgrade. Něco jak bylo dřív třeba v Age of Empires, když jste se dostali do kamenného věku nebo do něčeho takového. Teď je portál neaktivní, takže se můžeme podívat za portál, co se tam skrývá, ukrývá. Ne každou noc na vás útočí. Hele, tady jsou další ty. Najmeme, potřebujeme lidi. Dobrý, ale dál už asi nepůjdeme, protože už je to docela daleko. Aby jsme to stihli, hlavně tam potřebuješ udělat nějaký věci. Tady ženeme před sebou stádo srnek. Zlověstná hudba. Já nemůžu cválat, protože ten můj kůň je unavený. Kolikátej je vůbec den, já jsem si nevšiml. Protože ten měsíc krvavej, teď nevím, jestli pátý nebo desátý den. Já myslím, že desátý den. A možná to je každých pět dní. Třeba, že to je pátý, desátý den. No, uvidíme. Dopádně tady naženeme srnky před sebou. Oni by to tam naši lučišníci měli hezky pokosit. To bude masakr srnčí. Jedna se oddělila od stáda. Hoši, dělejte. Voda už je noc.
Ona už je noc a ty blbci už to nestřílej v noci. Ty jo, já tam naženu takových srnek. To je prostě paráda. Jo, už je krvavý měsíc. Zatím mám rakamy tam. Přijmeme luk. Luky. Další luky. Dva lučišníci. Tady jsme měli postavit možná tohle sto. Ještě to postavit, hoši. Třeba zlaťáky, nemáme zlaťáky vůbec. Počkej, tak on je krvavý měsíc, ale nikdo na nás neutočí. To možná předznamenává, jakože, koliká to je den vůbec. Šup, koliká to je den, už mi to ukáž. Šestej. Tak nic, tak pátý den byl krvavý měsíc, ale nic se nestalo. Dej mi luky, buď tak hodnej, dej mi luky. Luky. Jo, máme luky, paráda. To je nádherný. Uši, to je nádherný. Tady asi možná začneme. Můžeme upgradeovat tu farmu. My můžeme hlavně upgradeovat tady zdi. Jo, můžeme upgradeovat takhle ty zdi. Tohle to bych měl taky upgradenout asi. Aby to... Tady máme mince ještě od toho. Hoši, co vy tady? Počkej, ty jsi mi vzal těch mincí nějak moc. Vrať mi to. Jo, oni na nás útočili tady zleva. Aha, on byl krvavý měsíc a oni na nás útočili zleva. Tak to jsem trošku prošvih tu akci. Musíme to tady rychle všechno spravit. Musíme to tady všechno postavit. Akorát jsem teda doufal, že ten jeden farmář bude pracovat na farmě vpravo, a ne tady na farmě vlevo. Siluk, tady musíme teda postavit, udělat jednu kosu, aby ten farmář tady měl, kde, jo, ty bláho, ty jsi dobrý lovec. tady byl kemp, no tady je kemp, tu musíme, tyhle ty chlapce musíme naverbovat. Ty farmy, oni vám dají hodně peněz. Jo, díky. On to pak docela i zdržuje teda. Tak, vem si to a ty si vezmeš luk. Tak, super. Můžeme upgradeovat. Možná jako bylo asi, nevím, jestli to bylo správně. Tak, tady máme nové možnosti, můžeme postavit i katapulty. Takže to je něco, co se necháme na příště, protože už se zase blíží noc a to video už je jako dlouhý až, takže si počkáme, teď už je noc, teď už to nevylepším, to nestihnu vylepšit. Takže si počkáme na příští epizodu a vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle novou sérii ze hry Kingdom a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.